Ticho. Klid. Dokonalý odpočinek. Jedinečná masáž Ceragem. Páteř skenovaná na míru. S maximální přesností. Hluboká 3D tlaková masáž. Motor Ceracore. Exkluzivní termální technologie Ceragem. Až 65 stupňů Celsia za 10 minut. Patentovaná síla tepla. Celotělová tepelná terapie. Od ramen až po lítka. Beztížná poloha. Dokonalá relaxace. Luxusní potah. Hřejivý nebo chladivý. Masáž vytvořená jen pro vás. 5 masážních pohybů. 15 exkluzivních programů. Individuální nastavení. Polohy, intenzity i tempa. Souvislá, harmonická masáž. Hřejivá vibrační masáž břicha. Precizní masáž nohou. Čistý design. Nadčasová elegance. Technologie povýšená na umění. Vestavěná opěrka nohou. Intuitivní ovládání. Bez námahy. Plynulé nastavení sklonu. Jediným dotykem. Zvuk, který uklidňuje. Bluetooth and hlasové navádění. Béžová lomítko hnědá.